Tento všestranný maďarský herec dokáže stvárnit charakterní komické i tragikomické postavy. János Bán vystudoval Vysokou školu dramatických umění v Budapešti u uznávaného režiséra profesora Ištvána Horvajho. Působil v několika oblastních divadlech, dále pak v Národním divadle v Péči a Sigligeti Színház v Szolnoku. Od roku 1983 je stálým členem divadla Katona Josef Színház v Budapešti. Jako filmový herec debutoval v roce 79 v roli osamělého mladíka, který si hledá místo ve společnosti, v psychologickém dramatu Každou středu. V roce 85 jej proslavila postava Otíka ve slavném filmu Jiřího Mencla Vesničko má středisková, který získal nominaci na Oscara. V roce 87 získal cenu Jásaj Mari a je také nositelem titulu Zasloužilý umělec.